Dovolte mě, abych vás přivítal na dnešním setkání a já ten úvod nechci prodlužovat a chtěl bych pozvat sem sečnou učitelku Zahradníkovou, která vlastně to dnešní krásné setkání při sluníčku vycházejícím. Tam, kde si lesy věčně zpívají, kde slunce s dětmi hraje si, kde bouře o hory si hlavu rozrazí, tam, kde i srdce země slyší štlouci průvčej, kde pryskyřnatou vůní práhy domovu tě vítají, kde můžeš pít zem i oblohu z průzračných horských pramenů. Tam je to město v horách. Tam je to město v horách, které mám rád a které tolik miluji. Sešli jsme se proto, aby jsme dnes slavnostně odhalili pamětní desku sušické osobnosti pana profesora Antonína Fiedla, který více jak 30 let strávil v našem městě a prožil ho v tomto domě. Odešel člověk, jenž vlast a národ nade vše miloval. Náš zlatý tatíček, starostlivý manžel a bratr Antonín Fiedl. Profesor ve výslužbě, táta studentů, dlouholetý župní a čestný starosta Sokolské župy Šumavské v Klatovech, starosta TJ Sokol Sušice, člen výboru České obce Sokolské, předseda klubu českých turistů, člen městské rady a člen mnoha kulturních a národních. Po záležitosti jeho spolupráce s městem, po záležitostech jeho skautství a budování účasti na rozvoji si skautských myšlenek a skautské organizace na Sušicku, právě tak i jeho účasti na organizování klubu českých turistů, nejen v odboru v Sušickém, ale i v celostátních časopisech turistických, najdete řadu zmínek vždycky při těch jeho 50-letých, 60-letých, 70-letých výročí, tak tam byly velmi významné a důležité články pro právě proto, že to byl celostátní časopis. Je mi skutečně ctí u příležitosti odhalení pamětní desky profesora Antonína Fiedla u jeho domu, ve kterém žil, vzpomenout tohoto našeho sokolského předchůdce, který zasvětil a obětoval mnoho let svého života sokolskému hnutí, jak v našem městě Sušici, tak i sokolské župě Šumavské Klatovy. Vážení přátelé, pojem vlastenectví se dnes tak nějak nenosí, ale jsem rád, že si naše město váží lidí, kteří pro Sušici něco znamenali a i znamenají, a že na ně nezapomínáme a vyjadřujeme jim tímto prostřednictvím svoji úctu. Jste jak jste spokojený? Teda od tebe si vládám. Od teď už. Děkuju. Od teď už je to lidi. Taky, ahoj. Dar, ale junáci, jemte si. Příště uděláme seminář jenom o skautingu. Jinak bychom tady byli.